Dostane, ve stavu, kdy musíte komunikovat s klientem, nebo na nějaký prostě té trase. Jo. Masakr. A já jsem se pro tu přednášku rozhodl, protože jsem byl na WordCampu a mluvil jsem tam s hromadou lidí. A jaký mají jako největší problém při spolupráci prostě na projektech. A zjistil jsem, že to je klient. A to je masakr. Protože jako jak chcete udělat projekt, jako bez klienta. Nebo když prostě nevycházíte. A... Jo. 10 let děláme návrhy webů, tvorbu webů, komunikuju s klienty. Nejsem žádný odborník na komunikaci. A myslím si, že každý může komunikovat s klienty líp. A je to pár základních pravidel a nejsou vůbec těžký. A o čem to teda je? Sliby klientovi. To je první chyba, kterou hodně lidí dělá. A kdo jste třeba nucení, nebo koho nutí jako klient, abyste mu něco slíbili, když se s ním potkáte? Jako stává se to docela často a co dělat? Neslibujte, když nevíte. Je to jednoduchý. Prostě stačí říct nevím. Jo, nevím, jestli to stihnu do Vánoc. Nevím, jestli se vyjdeme do 50 tisíc. Když to slíbíte, tak jste takovým malým osobním pekle, ze kterého se potom těžko vychází. Znáte někdo, jako, co je termín třeba ukotvení toho klienta na určitou jako vlastnost, funkci, cenu nebo cokoliv? Jo? Takže kdo zná třeba, jako, co to je ukotvení toho klienta? On se na to upne a pak se na to odkazuje. To je základní problém. Jo, když chcete cokoliv systému vyjednat, změnit, tak ho máte prostě nastavený, že jste mu to slíbili. Řekněte, nevím. Jezdí někdo od vás na schůzky s klientem obchodník? Kdo posíláte obchodníka? Řekněte mu, jaký jsou jeho třeba kompetence. Jo? Ono to častá chyba je, že obchodník se snaží vystupovat jako odborník. A přitom ta jeho úloha je často jako jiná. No, on má třeba jako zjistit, jestli spolu dokážete vůbec spolupracovat, jestli má nějaký dobrý rozpočet ten klient, se kterým vy dokážete fungovat. A je chyba, když ten obchodník například designuje. Jo? A když si to s ním vykomunikujete, tak nebude dělat ty chyby, že vám špatně nastaví klienta hned na začátku spolupráce. A druhá věc. Já tak trošku proletím, on to bývá další, ale mám 5 minut, takže klient není odborník. A častá chyba je toho klienta vyučovat nějaký věci. On si vybírá vás jako odborníka. Potřebuje vědět především, co z toho má, proč by to měl platit a co se bude dít. Jo? Protože to jsou ty benefity, které mu ta spolupráce s vámi přinese. A je mu celkem jako jedno, jak do sebe pěkně zapadají ty procesy, i když jako mě se to taky moc pěkně líbí, jak na sebe navazuje design a kódování a takhle. Ale tomu klientovi to nic zásadního neřekne. Jo? On fakt potřebuje vědět, co z té spolupráce má. Takže zkuste míň třeba vyučovat klienta, jak se orientovat ve vašem oboru. My mu třeba jako neříkáme úplně podrobnosti. Jo? My řekneme nějaké základní věci, co mu pomůžou zhodnotit to, co z toho má, proč by to měl platit a co se bude dít dál v té spolupráci. Nejasný pravidla. Tak to je masakr všeho. Jo? Protože když si s ním jasně nenastavíte, jaký jsou pravidla vaší spolupráce, tak se nemůžete divit, že on je nezná. A to je brutál. Jsou to třeba tady tyhle. Jo? Jaký je rozsah předimplementační analýzy, kolik kol úprav provedete v ceně, kdo zodpovídá za jaký části projektu, kdo schvaluje výstupy. To je masakr. Jestli ten člověk, se kterým jednáte, bude i na konci toho procesu schvalovat ty vaše výstupy. Jo? To můžete moc pěkně jako vysvětlit jemu, ale když jeho šéf řekne nějaký divný, tak jste knedli. A co se stane, když někdo zdržuje projekt? Jo? Velice častý. Komu se stává, že klient nestíhá svý termíny? Jo? Ono to nemusí být váš průser, že nestíháte termín. A když mu to neřeknete, že nestíhá svoje termíny, tak on to často nezná. Jo? Nevíte. A jaký jsou termíny na všechny úkoly, za co klient platí a za co ne, takový ty jako base pravidla spolupráce, prostě za co vás platím a co už není v ceně. Potvrzujte si všechno. Stačí to i mailem.
jo, písemně, vlastně jakkoliv. Nám velice dobře funguje sepsat si rekapitulaci toho, na čem jsme se domluvili a poslat mu to na mail. Můžete se na to odkázat, nepotřebujete vlastně ani smlouvu. A klient řídí postup. Vás si nabírá jako odborníka. Jo? Vy do projektu vstupujete jako ten, který zná svý postupy, který ví, co dělá. A on to nemůže řídit, ten klient. Ačkoliv se někdy cítí, že jo, že vy to děláte všechno blbě a já jsem ten, který to platí, proč bych si to taky neřídil. To je zásadní chyba, když se nepochybíte v tomhle, tak ten projekt dost dobře nedopadne. Klient nemůže prostě řídit odborníka a kdybyste byli v ponorce, chtěli byste oba dva nechat řízení na pasažérovi, já moc teda ne, nechtěl bych být v té ponorce, ve který řídí ten, co to neumí. Je dost dobře možný, že bychom se utopili oba. A to je docela častý. Má klient návrh na změnu postupu? Zvažte to. A zvažte to, nemusíte se možná dost dobře rozhodovat ani hned. Vemte si to domů a není chyba, když odpovíte za dva dny, jestli do toho půjdete nebo ne, protože vy jste ten odborník a jste zodpovědní za to, jestli ten projekt půjde do kopru, anebo jestli s tím postupem dokážete nějak fungovat. Jo, nebo kolikrát to může být jako i dobrý postup, jo? On klient není úplně jako blbej. Takže on kolikrát navrhne nějakou zajímavou věc, který třeba vy jste si nevšimli. Může se to stát, záleží zase na vaší odbornosti a zvažte to, rozhodněte se. Někdo ten projekt třeba potřebuje životně. OK, to z možností nemá. A pátý a ten nejdůležitější bod, nekomunikujete. To je nejzásadnější chyba úplně u všeho. Nespoléhejte se na smlouvy, protože skvělou spolupráci nechcete řešit u soudu. Musíte komunikovat. A dodavatel je někdy programátor, takže z principu už nemluví. Může se stát. OK, jak to řešit? Najměte si někoho, kdo bude komunikovat za vás. A nebo se tu komunikaci prostě naučte. Ono je to schopnost, jo? Není to vlastnost člověka. Zkrátka, dobře komunikovat se dokáže naučit každý. A jeho maily obsahují často dvě věty, jedna z nich je navíc vyjádřena zkratkou. Jo, no, tak to prostě chodí. Někde to komunikace. Jo, jo. Hele, na maily je času dost, vždy jsem před týdnem psal. Já píšu klientům každý týden, co se událo na jejich projektu. Kolikrát se tam nestane nic zásadního. Za prvé, oni jsou rádi, že dostanou ten mail. A za druhý, vy jim dáváte průběžný postup, že něco prostě probíhá. Nějakým způsobem jste aspoň část projektu udělali, nejsou měsíc v tranzu, že se nic neděje, a pak dostanou budíš třeba hotový projekt, který aj tak nějak odpovídá tomu, co čekali. Snad ví, co děláme, že to smlouvu ne. To je jako docela častá odpověď, kterou jsem taky slyšel. A neví. Nečet tu smlouvu. Dost pravděpodobně ho to ani nezajímá. Ho zajímá to, že s ním budete komunikovat a že mu řeknete včas, co se kdy děje. Tohle je žolík, můžete odmítnout. Zvažte dobře, jestli do toho projektu chcete jít. Když dostanete klienta, s kterým nedokážete vyjít, je to dost dobře problém. Když nastane problém, jak chcete řešit tu situaci, jo, když se nedomluvíte. Takže zvažte, jestli vám dává smysl do toho projektu jít. A já to zrekapituluju, nejčastější chyby v řešení projektů za mě, se kterými jsem se za 10 let setkal, tak jsou sliby klientovi, to, že klient není odborník a vy se z něho snažíte udělat odborníka, nejasná pravidla, že si nevyjasníte, kdo za co platí, jaký jsou termíny. Klient řídí postup, anebo se o to snaží, a nekomunikace, jakákoliv. Necháte ho prostě dva týdny bez mailu, i když si myslíte třeba, že ten mail jako není důležitý. A nakonec toho všeho, když vám to nedává smysl spolupracovat, můžete odmítnout. A to je všechno.